Ahoj děti, vítejte. Dnes si budeme povídat o dinosaurech. Dinosauři byli skupinou různorodých obratlovců, kteří dominovali Zemi v průběhu mezozoické éry, což je období rozdělené do tří částí – triasu, žury a křídy. Během té doby existovala široká škála druhů dinosauřích forem, včetně obřích suchozemských dravců, rozmanitých býložravců a dokonce i létajících druhů. Představte si dinosaura, který je tak velký, že by mohl pohlížet přímo do okna vašeho pátého patra. Ten se jmenoval Argentinosaurus a byl to jeden z největších dinosaurů, který kdy žili. A pak byli malí dinosauři, takový jako Compsognathus. Byli tak malí, že by se vešli do vaší dlaně. Ale nezaměňujte jejich malou velikost za slabost. Byli to rychlí a hbití lovci. Dinosauři byli na Zemi nesmírně dlouho, déle než jakýkoliv jiný druh zvířat. Přežili přes 160 milionů let, což je téměř třikrát déle než lidská civilizace. A teď si představte, že každý den žijete s těmito obřími tvory. To je téměř nemožné si představit, že? Ale existuje profesí, která vám to umožní – paleontologie. Paleontologové jsou jako detektivy času. Studují fosílie, zachované zbytky nebo otisky starých rostlin a zvířat, abychom mohli lépe pochopit, jaké to bylo na Zemi před miliony let. A právě díky těmto fosílím víme tolik o dinosaurech. Fosílie nám ukazují, jaké druhy dinosaurů žily, jak vypadaly a dokonce nám dávají náznaky, co jedli. Někteří dinosauři byli býložravci, což znamená, že jedli rostliny. Často měli dlouhé krky, které jim umožňovaly dosáhnout na listy na vysokých stromech. Jiní dinosauři byli masožravci, což znamená, že jedli maso. Byli to strašliví lovci s ostrými zuby a drápy, připravení chytit a ulovit svou kořist. A pak byli dinosauři, kteří jedli jak maso, tak rostliny. Tito všežravci byli opravdu flexibilní v tom, co jedli, což je činilo velmi přizpůsobivými. Když mluvíme o dinosaurech, je důležité si uvědomit, že ne všechna obrovská prehistorická zvířata byla dinosauři. Mamuti, šavlozubí tygři a ptakoještěři byli také velkou součástí prehistorické fauny. Viděli jste někdy fosílii? Jsou naprosto ohromující. Některé jsou tak detailní, že můžete vidět jednotlivé šupiny na kůži dinosaurů. Dinosauři měli také různé zbraně pro obranu a lov. Triceratops měl tři dlouhé rohy na své hlavě, které používal k odstrašení nebo boji s predátory. Někteří dinosauři, jako je Stegosaurus, měli na svých ocaskách ostré hroty. Tyto šípy mohly být smrtící zbraní proti jakémukoliv nepříteli. Ale ne všichni dinosauři museli být tak útoční. Někteří měli velké pancéře nebo těžké kůže, které je chránily před útoky. Někteří dinosauři dokonce měli pera. Tyto pernaté dinosaury byly předchůdci dnešních ptáků. Ano, správně jste slyšeli. Ptáci jsou vlastně dinosauři. Jeden z nejznámějších pernatých dinosaurů je Velociraptor. Ačkoliv jsou ve filmu Jurský park znázorněni jako velcí, bezpeří dinosauři ve skutečnosti byli malí a pokrytí peřím. Dalším známým dinosaurem je Tyrannosaurus Rex. T-Rex, jak se často zkracuje, byl jeden z největších masožravých dinosaurů, kteří kdy žili. T-Rex měl obrovské čelisti plné ostrých zubů, ale jeho přední končetiny byly velmi malé. Vědci stále diskutují o tom, k čemu tyto malé končetiny sloužily. Někteří vědci se domnívají, že T-Rex mohl být spíše mrchožrout než aktivní lovec. Ale bez ohledu na to, jaký druh jídla preferoval, T-Rex byl určitě obávaným tvorem. Někteří dinosauři byli dokonce schopni létat. Ptakoještěři nebyli technicky dinosauři, ale byli blízcí příbuzní. Někteří z nich byli tak velcí, že měli rozpětí křídel až 10 metrů. Když mluvíme o létajících dinosaurech, nemůžeme zapomenout na Archaeopteryx. Tento malý dinosaurus byl jedním z prvních, u kterých bylo zjištěno, že má peří a mohl létat. Nyní se možná ptáte, co se stalo s dinosaury? Proč už tu nejsou? Věda nám říká, že před asi 66 miliony let došlo k hromadnému vymírání. Toto vymírání pravděpodobně způsobila obrovská asteroidová rána, která vytvořila kráter Chicxulub na Yucatánském poloostrově v Mexiku. Tento impact způsobilo globální katastrofu. Způsobil požáry, zemětřesení a výbuchy a ovlivnil klima na celé Zemi.
V důsledku těchto událostí mnoho druhů dinosaurů vymřelo, ale někteří přesto přežili. Jejich potomci jsou s námi dodnes. Ptáci! Takže když příště uvidíte ptáka, vzpomeňte si, že koukáte na moderního dinosaura. A možná si uvědomíte, jak úžasná je historie naší planety. Naše cesta skrze čas končí, ale to neznamená, že nemůžete pokračovat ve vlastním průzkumu. Pamatujte, že svět kolem vás je plný úžasných věcí, které čekají na to, až je objevíte. Děkujeme vám za to, že jste se připojili k naší dobrodružné výpravě do světa dinosaurů. Doufáme, že jste se dozvěděli něco nového a budete pokračovat v průzkumu tohoto fascinujícího světa. Nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste nezmeškali naše další dobrodružství. Uvidíme se příště. Ahoj všichni!